Pokud se tímto prostorem příliš nepohybujete, asi ji neznáte. Pokud jste ale fanouškem městské hromadné dopravy, možná ji znáte pod původním názvem. Představme si ji. Zastávka Zamenhofova, původně Stavoservis. Název zastávky byl změněn v roce 2012. Ten současný je rozhodně více vypovídající než ten původní. Ulice, na které toho zase tolik není, je rozhodně lepší označení než po nějakém již zaniklém podniku. Po něm se ale stále jmenuje ulice na Zamenhofovu navazující. A jak se na zastávku dostat? Už jsou tři cesty. Buď přejedete pravidelnou linkou od nádraží Hostivař bezplatným autobusem z depa Hostivař do Fashion Areny, přičemž zastávku míjíte při odbočování do areálu a vrátíte se k ulici Průmyslové a na křižovatku, kde jste odbočovali. A nebo dojedete od Balkánu či Kýjí na zastávku Spalovna Malešice. Pak půjdete kousek po směru a přejdete na druhou stranu. Ano, zastávka Zamenhofova je pouze ve směru na sever. Ve směru na jih by sice byla možnost vybudovat novou zastávku. Každopádně zastávka Spalovna Malešice je tak blízko, že by se novou zastávku nevyplatilo budovat. Hlavně pokud si uvědomíme, že by si řidič musel dávat ještě větší pozor na to, aby s cestujícími nesjel na jižní spojku. Zastávka je na pražské poměry opravdu velmi dobře vybavená, zvlášť když se vezme v potaz, že je pouze jednosměrná. Navíc tady máme klasický označník a přístřešek ve stylu 90. let 20. století. Ale srandy bylo dost. Základním cílem cest do této zastávky je nákup v již zmíněném obchodním centru. Jinak tady spíš vystupují dělníci pracující v podnicích kolem. V blízkosti je spalovna odpadu, nebo jak se jmenuje zařízení na energetické zpracování odpadu Malešice. Každopádně vchod je o kousek dál a tak má spalovna svoji vlastní zastávku ve směru na sever. Ve směru na jih vše zvládá zastávka spalovna Malešice. A které linky tady najdeme? Tradičně tudy projíždí linky 181 a 183. Po přeložení linky 183 na Balkán bylo ale zjištěno, že v pracovní dny tato linka nedostačuje. A tak sem byla zavedena i částečně souběžná nová linka 182. Zastávka je velmi využívaná. Pokud se podíváme do jejího okolí, na první pohled vidíme jen několik dominantních budov. Mezi ně patří spalovna, fashion arena nebo benzínová pumpa s fast foodem. Na druhé straně silnice se ale nachází za stromy a keři rozsáhlé areály plné průmyslových budov. Mezi ně patří garáže dopravce Arriva City nebo sklad obchodu Norma. Hned podél hlavní silnice pak ještě restaurace a sběrný dvůr. Pro většinu zaměstnanců je ale výhodnější využití blízké zastávky na Homoli, ze které se jednoduše tramvají nebo metrem dostanou do centra Prahy, anebo městskými a příměstskými autobusy naopak na okraj nebo pryč z města. Celkově vám okolí nemá moc co nabídnout, tedy především těm, kteří zde nepracují. Hlavní nevýhodou je pak blízkost jižní spojky. Proto nemůže být celkové hodnocení nějak vysoké. Myslím si, že 35% je tak odpovídající.